stříbrný smrček, výška kolem 10 metrů, obvod té koruny, nebo průměr té koruny 5 metrů. Vybírali jste z více kandidátů, byly tam ještě nějaké stromy ve hře, to byl jasný favorit, jak to bylo letos? Tak vánoční strom je dlouhodobá záležitost, takže tady ten strom už máme rezervovaný z loňska, kdy byl taky jedním kandidátem, že bude v loni na náměstí. A těch stromů vždycky máme tak 5-6 a vybíráme samozřejmě ten, který je nejhezčí, po případě si některý necháváme v rezervě do dalšího roku. Takže byl v pořadníku a dočkal se? Byl v pořadníku z loňska a dočkal se. Byla to iniciativa těch majitelů toho stromu, že se na vás obrátili, nebo jste si ho vytipovali sami? Tak my vždycky dáváme na vědomí lidem, kdo by eventuálně potřeboval skácet nějaký pěkný stromeček, který by se eventuálně hodil na náměstí. A lidi se nám ozvou, my si je objíždíme a podle několika kritérií, samozřejmě první je, jak ten strom vypadá, druhá je dostupnost vůbec techniky, aby jsme se dostali techniku, tak podle toho vybíráme a vybereme. Když jste mluvil o té dostupnosti, tak letos je to přece jen trochu složitější. Stojíme na silnici, kde bychom jindy stát nemohli, teď je uzavřená. Co všechno budete muset udělat a zajistit, aby jste ten strom dostali tam patří? Tak musíme ho podříznout, naložit na auto a odvíst. Samozřejmě vždycky ten problém s tou dostupností techniky je. Tady je velká výhoda to, že stojíme na pevné komunikaci. Problematicky je, že ta komunikace je trošku frekventovanější, takže po dohodě s místníma úřadama a s policií České republiky dojde teďka k závěře ty silnice, vytýčili jsme objízdnou trasu, máme tu i policejní hlídku na to, aby nám to mohla v případě regulovat ty řidiče. A to elektrické vedení? Půjdete pod nebo nad? Půjde pod, půjde samozřejmě nad. Nicméně kvůli tomu jsme taky museli zajistit větší jeřáb, větší dosahem ramene, tak aby jsme to přes ty drápy dostali a nemuselo se vypínat vědění v celé ulici. Takže ta samotná fáze toho stavění vánočního stromu na náměstí, to už je to jednodušší? Všechno má svý. Nechtěl bych říct, že je to jednodušší, protože ho zase ho usadit a tak, aby se nic nestalo. Ukotvit ho a tak, aby vydržel celý ty vánoční svátky a byl bezpečný, taky není jednoduchý, ale je to ta jednodušší varianta, než okáce. A za námi je takový krásný stříbrný smrk. Prý je to smrk vládní, protože vy jste ho přinesla z Kramářovy Vily. Přinesla jsem ho v kelímku, dostala ho moje kolegyně v práci jako vánoční kytici s velkou šiškou a z té šišky je toto semínko. A když jsem si ho přinesla, tak měl asi 10 cm, přinesla jsem si ho v kelímku, nasadila jsem ho sem. A je tady asi 33 let. Další smrk mám na chatě, ale ten je pod lesem a je poloviční a není tak hezký. Paní Brožová, bude vám ho líto? Líto mi ho bude, protože je to dominanta tak před naším domem. Bude to takový prázdný místo tady. Proč jste se rozhodli podarovat chrudiny? Protože jsou teď velké větry a bojíme se o střechu domu. Bude to poměrně složité ho tady odtaď dostat. To jsou jak manévry tady. Je to událost pro celou vesnici. Všichni to vědí. Ano. Všichni to vědí široko daleko. Pan starosta nám to vyhlásil rozhlasem, že tady nepůjde proud a že tady nebudou jezdit auta, takže si myslím, že to celá vesnice ví. Yeah.
Silného ulici a nakládá se vládní stromek z vládní kramářový vily, který tady stojí asi 30 let. Co na to říkáte? No asi osud. Máme rok 2018, 100 let od vzniku Československé republiky. Pane starosto, kdy se bude rozsvěcet? Bude se rozsvěcet 2. prosince, to je za týden v neděli, 17 hodin odpoledne, samozřejmě na obvyklém místě, na Resslově náměstí před radnicí. Kdo chcete, přijďte, jste všichni zváni. Už jste trénoval vypínač? Ne, netrénoval jsem vypínač, ale nepředpokládám, že to bude nějak komplikované.
Thank you.